Čus lidi, a je tady další Let's Play. A dneska tady jsem s bráškou. Ahoj. A chceme vám říct, že jsme začali, nebo teda já jsem začal, na světě 6. A brácha tady má ještě objevený účet, který nevěděl ani, že má. Level 50. To je vůbec. Nahoru jsem na to narazil, tak jsem to vzal. Jsem zase neřekl. No a má tady cech. Ve kterém jsou docela malé bonusy. A proč jsem vlastně začal hrát na tomhle? Protože chceme tady, můžete si přečíst, že tady mám napsané hledám cech a takový challenge, že prostě potřebuji být na 30 000 pozice, nebo to vlastně, no tak my, nebo ty máš toho surve, na 30 000 pozice do levelu 21 a 3 000 vyhlas potřebuji ještě do levelu 21. To je jen tak, jako jen taková zábava, prostě jen tak. A tady jsme si řekli, že nebudem vůbec využívat houbičky, že? Tak je to tvůj určit nebo no, tak jako, společný, no tak jako můj, když tak. No tak ty jsi řekl. No, že tady prostě nebudu vůbec využívat žádné houbičky, ani jak bude expový víkend, prostě nikdy, jenom za 30% zvíře samozřejmě. Aby mi šli rychleji levely, že? A chceme našetřit, kolik hub? Tisíc. Tisíc hub, nebojte, zlatý profil nebudem kupovat. Ale prostě chceme magické číslo 1000 našetřit. Vypočítali jsme si, že by to mohlo být tak za rok a půl našetřené. Takže musíme rok a půl hrát. Což si myslím, že za rok a půl by jsme kolik tak udělali level. Tak 200 si myslím, že určitě. Já teď nevím, já jsem 207 level na serveru 12 a nevím teď, jak dlouho ten svět 12 už je. A 200 si myslím, že asi dáme za rok a půl. 180 určitě. No, akorát nemám toho draka. No, a bude to čím dát tím lepší, protože bude mít čím dát tím víc hub. A další věc, aby to ještě nebylo takové blbé, takové o ničem, tak nebudem dávat podzemí. Nebo já nebudu dávat podzemí. No, a pak až budu třeba ta 200 a budu mít 1000 hub, tak to prostě projedu. A až bude třeba epický víkend, tak si koupím epiky, budu full epic, že? Ale jo, budu full epic třeba. A bude to úplně krásný pocit. Jako rok a půl musíme čekat, že? Když tak... Jinak hledám teda cech. Pokud někde chcete takový malý level 9, ale jak říkám, budu hrát každý den, ale budu mít jenom 30% zvíře. Ale každý den budu hrát, to asi víte, že? Když mám takové velké levely. Takže aktivita na prvním místě. A je to teda server 6. Je to server 6, takže když tak mě pozvěte, budu rád. A mě taky. I když tak bráchu pozvěte, on taky bude hrát každý den. Vím, ano, jsem malý level, ale pokud by se udělalo místo, tak bych byl rád. Že? Tak jako... Já se ti nesním. Klidně tam s váma i v tom cechu pokecám, i když nemám moc času, ale občas jak bude čas, tak tam s váma můžu i pokecat. Třeba tady do tohohle cechu mě pozvete. Do toho prvního. Ne, to si dělám samozřejmě srandu, jako já budu rád, když budu třeba na cechu v pozici 150, prostě chci někde, kde je minimálně ten poklad aspoň na těch 50 60. a zlato, no spíš aspoň těch 60 spíš. Prostě budu chodit z cechu do cechu, kde bude prostě víc. A tam jsou houbaři, no. No ale vím, jako, že to je těžké mě pozat třeba do cechu, kde je 100%, to je jasné, ale prostě když bude volné místo, tak mě když tak pozvěte, nebo když se někde důstojník, tak bych byl opravdu rád, kdybyste mě pozvali, protože ty levely by mi pak šly o dost líp a já to fakt budu hrát. A když máte 50% neli víc, tak to je zbytečné pozývat, protože to i já klidně tam... No, 50% je docela málo, no. Takže aspoň takových 70. No, 60. Ale když tam mi napište, já vám odepíšu. Teď si možná říkáte, na co takový malý level budu mít, ale já říkám, budu to hrát dlouho, ten rok a půl, že? Jo. A pak budu úplně borec, že? Samozřejmě. A nebudu tady posílat žádné houby, to ne. Tohle je od kuponu ještě. Takže už asi natačíme dlouho. Zatím je to baví. Někteří... Jak to natačí? No, ne, asi co? Nebo pořád tady kecáme, že mi mají pozvat. No, tak a mě hlavně pozvěte. Budu tak... fakt rád, hoši, když tam budete mít cechu Let's Playera, že? A nějaké ty videjka můžeme natočit jo. Z cechu, takže to je taková výhoda, jak trošku váš cech zviditelnit. A teď se máme do zbrojiny. Jinak hraju tady od neděle. Jo. No, takže žádné houbičky, ani kdyby tady byla úplně luxusní zbraň, protože jedna houba to je dost.
No. Za den našetříš tak dvě houby. A pak se třeba budem držet. Za den našetříš dvě houby, takže... Ale to až, jako budeme mít tu tisícovku, tak plánujeme utratit tak 100 až 150 houbiček za ty podzemí, ano. A uděláme z toho nějaké videjko. Mm-hmm, prostě ale, zdolání všech podzemí, všech 9 podzemních podzemí. Ale budou tam asi střihy, protože jsme si řekli, že to bude škoda, ty epiky. Ty epiky budou škoda, záchoda, no. Nedat do záchoda, nespláchnout. Takže to neuděláme na jeden vrch, ale budou tam prostě střihy. Střihy, ale nebude to prostě vidět, jak kdyby. Protože jako to je škoda, když tam třeba získáme, je tam 90 podzemí zdoláme a získáme třeba 20 epiků minimálně. Tak 9 určitě. No 9 určitě, takových 20, 30 epiků získáme, dejme tomu. A 30 epiků jen tak jako hodit do prdelky. No, tak to nevím. Tohle si nebudu kupovat, protože to je o 2 inteligence jenom a stojí to 4 zlatky. A mě inteligence stojí toho, takže to se radši vylepším tu inteligenci. A vyplatí to víc. Tady to je luxusní, alebo to kupovat za 2 houby. Co pak jsem blázen. Tohle si koupíme. No tak inteligence 4, paráda. Prodáme, nasadíme a už jsme skoro vybaveni plně, takže mě pozývejte. Tady máme nějaké ultra zbraně. Tadle je od levelu 1, ne? Nevím, ne, není. A tak jaká je od levelu 1? Žádná. Na začátku máš kolik průmku? Malou 5, tak. Asi jo, ne 9. Ne, to není ona. Zkus ještě někoho na mátkové vybrat. Ne, ještě nejde. Třeba tohle. Tohle, no. No je to 9, vole. No, tak to je asi. Tak to si nechám na památku. Jak dlouho mi to tu vydrží. Pak také epické věci tady a taková nebude zbrat tady. Hej, ale jo. Já si ji na to nasadím a budu mít úplně malou průmku. Třeba budu 200, nasadím si tuhle zbraň, budu mít úplně malou průmku a budu si s tím dát třeba nějaké hráče malé levely, to je sprdele. Když tak se taky zaregistrujte na serveru 6. A udělejte to, co já, i když pochybuji, že to vydržíte, ale já už mám 46 houbiček. Jinak, Míšo, to ani ty nevíš, na S3 jsem pozval kamaráda, takže no, mám udělané ten odznáček. Jo? Aha. A dá to houbičko. Jo? Aha, dalo mi to houbičko. Dalo ti to houbičko? Aha, dalo. Takže lidi, poslouchejte. Tady já potřebuju s bráškou, no to. Ježíš, na tomhle určitě houbičky, protože já si myslím, že to bude po nějakou dobu a to je pořád, jo? Asi jo. Takže když a to vlastně musím tady pozvat, že? Tak víte co, do komentářů dolů napište svůj e-mail, než se zaregistrujete. Mm-hmm. My vám tady pošleme pozvánku, ten váš e-mail to napíšeme. No, tady to napíšeme třeba, já nevím, třeba... Pepa? Ne. Co to kecáš, vole? Guláš, ne? No tak guláš. Guláš? Zavina. No a dala jsem tu nějaký tohle adreska. Guláš třeba, zavináč třeba, polevka. Třeba info.cz, závorka třeba, jsem jako nejde, ale třeba koprovka. Jo. Tam jako samozřejmě, tak no, nejde. A do zprávy vám napíšem, nečum vole prostě, jo. A vy to potvrdíte, zaregistrujte se přes ten odkaz. Ono vám to na e-mail pošle, jakože bla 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 a tam bude akceptovat tu pozvánku. A vy to prostě můžete přijmout, pokud se ji fakt chcete zaregistrovat. Uh-huh. Jako já to nedělám jenom kvůli toho, mi je to absolutně, když to tak řeknu, je mi to docela jedno, jo. Těch 10 houbiček. 12 celkově vlastně 12. Těch 12 houbiček, jako mi je to jedno. Ale to mám za 5 dní, no za 6 dní. Ale jako pomohlo by nám to 12 houbiček. A vypadalo by to ještě hustě, takže když tak, můžete klidně, jako jo, a nebudu nějak vtírat. Takže do komentářů to, když tak můžete napsat. Prostě napište do komentáře, když tak svoji e-mailovou adresu, pokud jo, anebo když tak do soukromé zprávy, pokud nechcete, aby to někdo viděl, tu e-mailovou adresu, a já vám to pošlu, co nejdřív, třeba dneska ještě, jo, prostě hned, jak nám to video, tak to budu kontrolovat, pošlu vám to, aby to když tak potvrdíte, já budu mít houbičku. Mm. A budu celý šťastný. Ale potom ještě, aby nám to dalo houbičku, tak musíte potvrdit svůj e-mail, jo? No, potvrdit svůj e-mail. Nám to nedá. Nám totiž přijde zpráva, že to přijmu, já to ale... zaútočím na někoho. Ne, Vara nemám rád. Wow. Tak Ježíš. Luka Koprtník. Tady zaútočím na Vara. Jo. Snad ho dáme, jinak bude trapas. Tak já už mám tu novou hůlku, že? Takže já už jsem dobrý.
Takže docela. O, zlaťáček. Buď jsi usral, nebo ti smrdí z držky. No. Jsem si usral. No to je... Jinak byli jsme na pozici 170 tisíc. Ano, 170 tisíc, 125 a teď jsme 62 tisíc. Nějaké drobné, drobáky, drobné. Hej vole, ty jsi prase. Podzemí, ty vole, to je čpavek. Tě smrdíš. To vyšlo samozřejmě. No ne, asi vole, bagrista to asi vyvezl z řití, ne ten prd. Ještě aby ti ten prd někdo dovážel. Nej, nech to. Tichá smrde tady. Takže dáme tenhle úkol. Tady to smrdí všude. Tak to posrané na obrazov. A podíváme se na svět. Diváci. Já ani nevím, jestli vám na další světy vůbec chodit. Já bych to ukončil, jo. A dáme nějaký jiný let's play. Bráš tady už chrápe, už ho to uspal ten prd. Takže to ukončíme, protože nemá cenu začínat další světy, protože tady by jsem byl takových 30, 40, 50, 62 hodiny. No a to by bylo blbý. Prostě chtěl jsem vám o tomhle říct. Takže čekejte po další let's play. Takže úkol váš, pokud máte cech, pozvěte mě, pokud je místo. Nebudu se nějak vtírat, ale když bude místo, pozvěte mě, budu rád, hodně rád. A tu e-mailovou adresu napište e-mail, já vám to pošlu, ať mám houbičku. A ať těch 1000 houbiček spolu našetříme v brzké době. Ano. Pořád to bude přibírat, pořád budu větší a větší level. A je to na světě 6, server 6, to taky dávno popisku, jestli si to zapamatuju, nebo jestli se to vzpomenu spíše. A ten, kdo to napíše, tu e-mailovou adresu, tak ten jeho kanál třeba v nějakém videu můžeme zveřejnit. No to by jsme mohli. No. Za poděkování, takže vám takovou reklamu no, udělám. No to zná. Vám to pomůže. Ale to je blbě zase dělat videa jako zveřejněním kanálu. No, tak to spíš jenom pod odkaz. To spíš jenom pod odkaz. No a nebo prostě jeho jméno se řekne. Jako pod to, pod do popisku. No, na ty kanály no, zveřejněných to, hráčů. No. Když tak. No. Takže vy si pomůžete, my to si by se mohli, no. Admini dát vám prostě do našeho popisku, nějakému videu dát váš kanál za to, že jste nám tu jmenovali. Prvních 12, dám už ani psát nemusíte. Prvních 12, no. Rychlejší vyhrává, tak já už jdu. Tak jdi. A ten prd si ještě vem sebou. Tak čus lidi, mějte se. Naschle. Čus. Tak čau, mějte se, čau. A těším se na ty e-mailky. Vypadni už.